Představ si, co řekl. Hele. What? Nezavřela skřínku. Okay. Pojďme zjistit, co tam má. Vypadá to jako nějaký safe. Wow. Možná, že je vevnitř něco velmi cenného. Podíváme se. Ne, stůjte. What? Kde jsme? What? Vypadá to, že je čas na výzvu. Já otevřu svůj safe první. Usmívá se na mě. Páni. Celá hromada popic. To je skvělé. Skvělý? To není to slovo. Je čas se do nich pustit a trochu se uklidnit. Je zvláštní, proč jsou tak měkoučké. A voní takhle hodně. Přesně tak, jsou marmeládové. Jich je tak hodně. Musím je sníst všechny najednou. Nemůžu se zastavit. Jsou tak božsky lahodné. Zdá se, že tam jeden nechala. Možná, že pro nás? Abychom to zkusili? Běžte pryč, to je moje. O, to bolí. Je čas zjistit, co čeká na mě. Tak. Zdá se, že je to něco měkkého. A, to jsou živé červy. Nebudu je jíst. Nechci. Jak lezou. No už to je, neboj. Všichni odletěli. Uletěli? Teď jsou všechny na mě. Pomoc, chtějí mě sníst. Myslím, že nám pomůže vysavač. Okamžitě sežere všechny ty červy. Dokonce i ty, který tě nechali ten krásný kníh na tváři. Jak tipně to vypadá. Ale já ho stejně vysaju. Oj, proč jsi mi podsunula svůj pusu? Musím nějak vysát toho červa. Tak a je to. Tak a vše je hotové. Hele, koukej, jako má Diana pusu. Ty si ze mě děláš srandu? Tak počkej, proč neuchutnáš ty rozkošné červy? Tady máš. Jsou ve mně, co mám dělat? To je nechutné. Dobrá, nekřič. Jen se podívej, co máš v trezoru. V trezoru na mě čeká nějaký lektvar. Tyjo. Doufám, že se neprovením žábu. Nebo červa. Podivné. Zatím necítím vůbec nic. Všechno je stejné jako předtím. To je zvláštní. Ach ne, co se mi děje? Holky, pomozte mi. Zdá se, že to zmenšující lektvar. Teď jsem veliká jako tvoje ruka. Pojď, já tě zvednu zpátky. Podívej, jaká je roztomilá. Hej. Tyjo. O, ty pořád koušeš. To bolí. No nevadí. Já si to s tebou ještě vyřídím, malička. Budeš bojovat se skutečným hadem. Myslíš, že se ho bojím? Já ho zabiju hnedka. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Zatím nevíme, ale myslím, že ten červ je silnější. Červ? To teda ne. Vidíte? Už ho skoro porážím. Dostanu ho. Ty, ona nad ním fakt vyhrává. No, co jste si mysleli? To byl fakt cool boy. Viděli jste, jak jsem ho dostala? Jo. Tentokrát mám nějakou mňamku. Takže nejdřív otvírám safe já. Tyjo, to je můj oblíbený Mars koktejl. Miluju ho. Na cože čekám? Musím ho vypít. Zvláštní, proč se neleje? Hloupá láhev. Jak to, že tomu nerozumíš? Koukej, já ti ukážu, jak se má pít. Ty? No, ukazuj. Jeď sám. Nedám ti svůj koktejl. A i bez tebe si poradím. Jak jsi chamtivá. Ale nevadí. Dám ti lekci. Budeš vědět, jak se dělat se svými kamarády. A co jsi to udělala? Teď jsem celá mokrá. I když jsem mohla vypít celou láhev.
Myslela jsem, že jsme kamarádky. No jo, nech toho. Ať Diana otevírá safe. Co? No. Ryba? Ach ne. Je dobře, že není naše. Tak smrdí. Ale stejně to budeš muset sníst. Taková jsou pravidla. Okay. To vím i bez tebe. Teď to zkusím. To je strašné. Ne, na to nemám síly. To nebude fungovat, nebudu jíst. Jak to, že nebudeš? Říkám ti, taková jsou pravidla. Takže dělej. No dobrá, no. Musím to udělat co nejrychleji. Tak a mám to. Fuj, kostra. Proč jsi to na mě hodila? Hele, nesmíte se mi. Dělej, Mary, otevírej svůj. Ano, s potěšením. A co je ještě tohle? A, to jsou Skittles. Miluju je. Ale proč je jich tak málo? Chutnají normálně. Prostě skvělé Skittles. Jsem spokojená. Ty jo, koukejte. Ty Skittles mi rostou na hlavě. A na rukou. To je skvělé. Ty jo, fakt skvělý. Můžu to vyzkoušet? Please. Klidně. Ty jo. Koukejte, teď jsem taky celá ve Skittles. Diano, chceš? Ne, dík. Nebudu jíst ty vaši Skittles. A zase já budu první. Myslím, že na tomhle se všichni shodnou. Ty jo. Tak to je teda fakt dárek. iPhoneu není nikdy dost. A jaké krásné fotky z něj budou. Ty jo, nádhera. Já chci taky. Nech mě se taky vyfotit. Tak, běž pryč. A nekaž mi ty fotky. Dej mi ho, je můj. Já se chci taky vyfotit. Holky, nehádejte se. Dejte mi ho. Vy se tam zatím hádejte. A já se tím budu hrát. Jak se opovažuješ? Dej mi ho, je můj. Co jste udělali? Můj nový telefon. Ne. Jej, zdá se, že teďka není v nejlepší kondici. No, za všechno můžeš ty. Co jste to udělali? Teď nemám iPhone, ale nějaký porouchaný kus plastu. Zatím, co se s tím vyrovnáváš, otevřu svůj safe. Zvláštní, proč je prázdný? Podíváme se, co tam je. O ne, to je žába. Já se jich bojím. Pomozte mi. Sundejte mi z hlavy. Zbavila jsem se jí. Já ty žáby taky nemám ráda. Běž, odskákej odsud. A proč mě? Ta žába je tvoje, proč jej mám ještě jíst? To teda ne. A co když je to začarovaný princ? Tak se stanu opravdu princeznou. Musím to zkusit. Okay. What's the matter with you? A co, princ? Nějak se neproměnila. Tak, a teď je čas na můj safe. What? Oho, nějaký divný klobouk. Co s ním mám dělat? Nevím. A co mám dělat s tou žabičkou? Nechci tě naštvat, ale vypadá to, že tvoje žába teď skamenila. Skamenila? A proč? A proč je hnědá? Jasně. To je čokoláda. A nejen tak nějaká. A vynikající. Poslouchej, možná, že tvůj klobouk udělá to samé s mým iPhonem? Pojďme to zjistit. Ty jo, zafungovalo to. To je skvělé. Teď mám čokoládový iPhone. A je moc dobrý. Takže to znamená, že ten klobouk se nám velmi hodí. A dá se nosit? Vypadá to, že je vše OK. Tyjo. A teď máme čokoládovou Mary. Pojďme jí sníst prstíčky. Ne, nebudeme se posmívat. Radši ten klobouk sundáme. A tě sníst zase naše Mary. Jo, udělej to. O, děkuju, zachránili jste mě. Myslela jsem, že budu navždy čokoládová.
Tentokrát čeká mňamka na mě. Doufám, že tam bude něco fakt výborného. O, Nutella. Miluji ji. Musím sníst celou tu banku. O, promiň, Clariso. To víko se tě chtělo usadit na hlavě. Ale to neznamená, že mě ti musíte bouchat do obyče. No dobrá, neurážej se. Já se prostě nemůžu dočkat, až to ochutnám. Jsem si jistá, že ta Nutella bude vynikající jako vždycky. Já chci taky. Chceš, ale já ti ji nedám. Je to moje Nutella. A stejně mi na nose zůstala kapka. Super. Tobě na nose a já v ní mám celé ruce. Jo, my vidíme. Jsi celá od té Nutelly. Hej! Zdá se, že pro ní musím zalézt hlouběji. O ne, zasekla se mi ruka. What? Žeroutík. Musíš jí smíň. Lepší, kdybyste se mi nesmáli, ale pomohli mi. No tak, Clarisse, pomoz mi, prosím. Pomoz mi vytáhnout tu ruku. Tak, dokážeme to. Neboj, dokážeme to. Táhni. Oj, skvěle. Nyní máme spoustu Nutelly. Pojďme to všechno sníst. Jsem v pohodě, nebojte se o mě. Jsem naživu. What? Vy jste všechno snědli? Jak se... O, mám ještě Nutellu na ruce. What? Come on! OK. Zatímco jíš, kouknu se, co na mě čeká. Nějak to pláchne. Ach ne. Jenom ne sír, prosím. Bohužel je to on. Nechci ho jíst. Prosím, smilujte se nade mnou. Je tak hrozný. Měla bys mít mluvit a více dělat. Dělej, dělej, kousej. O, hnus. Jo, vypadá to nechutně. Takový to i je. Nemůžu to spolknout. To je tak hnusné. I když. Okay. Tak jo, zvládla jsem to. Super. Jo, skvělý. Teď zjistíme, co mám já. Vypadá to, že musíme jít. Ty, jak jsme se sem dostali? Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Ty jo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. A rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Ty jo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé, co jím stopky. A jsou velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Ty jo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. OK. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezaděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. O, našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Teď se ti přefiknou ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Ty jo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. O, já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme dva stejné iPhony, nebo co?
Nevím. Já to zkontroluju. Tyjo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát, proč nefungují? Tak tady něco nehraje. O, on je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je natěsním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. O, mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuju, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Ok. Tyjo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Těž je záviď. Báječné. Možná jsi taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené kindervejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná dvakrát lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá kindr. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jednou opravdové Kinder. Chelsea, jde mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to. Udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký snístečka? Tenhle. To je ono. Stop. Co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. Ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musí sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. Když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmem vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voněvá míchaná vajíčka. Páni, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. O, no dobrá. Nebezpečný trik.
páni, tak vysoko. Mám nápad. Na tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? A chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluju čokoládu. Ty jo, paráda. Wow, to jsem bombony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla. Co pak, sprška z kola se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímalo by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páni, i ta krabička se dá jíst. To si děláš srandu? Zkusím to. Fuh, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Ty jo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, ná tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. Co, kde to jsme? Čeká vás super výzva. Budete muset prokázat své schopnosti. Konkrétně budete muset kreslit. V prvním kole budete muset nakreslit popit. Kdo během minuty nakreslí nejlepší obrázek, získá tuto skvělou hračku. A budete malovat ne barvou, ale bonbonami Skittles. Páni, to bude zábava. Vaše minuta už běží. Běží? Takže nastal čas si pochutnat na mých oblíbených bonboncích. Skittles jsou pestrobarevné, což znamená, že s nimi se dá udělat pěkný obrázek. Myslím, že to zvládnu. Já mám lepší nápad. Co kdybychom z nich udělali skutečnou barvu? Na to si vezmu tuhle paletku a trochu vody. To je ideální. Teď mám nejrůznější barvy. No tak to teda ne. Nenechám Jane vyhrát. Říká si, že chceš vodu? Ne, ti to zajistím. Podívejte se na tu krásu. Teď to vypadá jako kresba, která v tomto kole vyhraje. A co mám dělat já? Omlem jsem se sjedl všechny mé Skittles. No dobrá. Barbie, možná se vezmu tvou kresbu. To určitě. Tak dlouho jsem se snažila. Ruce pryč. Tak jo, lidi, váš čas vypršel. Takže mi ukažte, co jste nakreslili. Podívejte, líbí se vám? Děláš si srandu, na tom jí kresu nic není. Andy, to je hrozný. Ach jo, víte, ty Skittles jsou tak vynikající. No a já jsem se dosnažila. I když kvůli té vodě to srdíčko zůstalo na stole. Ale budeme dělat, že je to v pohodě. Ne, není. Výkres by měl zůstat celku. Jako můj? Ano, Jane, ty jsi ale umělkyně. Myslím, že dnešní vítěz je jasný. Jane, dostaneš tenhle obrovský popit. Jak to? To byla našerměna. Vlastně moje. Andy, jsi taky popit? Nebude mi to vadit, když ti dám. Jo. Nedotýkej se toho, ty už jsi úplně... Dobrá, dobrá. Promiň, Jane, ale Barbie je očividně proti. Na co nám bude tolik omáčky? Protože s ním budete malovat. Vaší odměnou je ryba. Fuj. Máte? Jednu minutu. Myslím, že se musíme snažit, protože to je nějaký háček.
Jestli jsou dobré cerezy dobré obrázky, tak špatné jsou špatný. Tentokrát rozhodně nejím. Chci vyhrát. Tyjo, ty mačky tak hezky voní. Asi si nějaký dám. Andy, sorry, a házíš ten bordel přímo na mě. What? Oh, jak se mohl? Jane, promiň, nevšimnul jsem si toho. To je v poho. Co ty jí pomáháš, že se nestydíš? Napravuju svou chybu. A teď je čas začít malovat. Jakou mačku si mám vybrat? Vypadá to, že volba proběhla beze mě. A dobrá volba. Doufám, že se mi povede podobná ryba. Andy, vedej si skvěle. Ryba je opravdu skvělá. Teď na mě by začala kreslit. Myslím, že nejlepší to bude prsty. Snadno vás porazím. Zkusím jen trochu omáčky. To tak hezky voní. A je to tak dobrý. Wow. To je výborný. No a je to, omáčky došly. Doufám, že toho hromada vodíček nespadne. O ne, co jsem to udělal? Kresba je zničená. Ach jo. Lidi, konec. Ukažte svá mistrovská díla. Už? Sakra, nic jsem nestihla. Jane, ty první. Jane, medla si skvěle. Moc mi líbí tvé kresba. Andy, podívej, to je tak krásný. Ty jsi tak důvěřivý. A co si myslíte o mé práci? Snažil jsem se. Myslíš si, že je to vtipný? Přestaň se mi vysmívat. Co? O, tam byl výkres, fakt že jo? Myslím, že za všechno může Barbie. Barbie, tvoje kresba je průměrná. Jane je lepší. Že se nestydíš, Barbie. Nechtěla jsem prohrát. Andy dostává rybu. Příště, až budeš vidět, tak se ze mě dělat legraci. Ale já nesnáším ryby. Nedělej si s tím hlavu. Vím přesně, co ti pomůže. Hořák. Můžeš si s ním udělat moc dobrou rybičku. A jak to funguje? Kde se zapíná? O, mám to. Promiň, Barbie. Jane, ty jsi genius. Podívej se, jak pěkně vypadá. A ještě lepší a chudnější bude, když tu rybu ozdobíme zeleninou. Pak to bude dokonalé. Jane, ty jsi fakt nejlepší. Je vynikající. Cena je tentokrát poněkud zvláštní. Ale tak je to nádhera. Čekají na vás tyhle nádherné šaty. Wow, krásný. Halo, slyšíte mě? Slyším, do třetí je čas malovat. Zbývá jedna minuta. Ty jo. Nikdy předtím se nekreslila 3D perem. Ani já ne. Ale myslím, že to zvládnu. To je nádhera. To 3D pere je fakt šikovný. A já mám trochu jiný nápad. Nejprve si vyrobím jednotlivé díly. Udělám si vršek a spodek a pak je spojím. Tak, nádhera. No a teďka udělám ten vršek. A já mám ještě lepší nápad. Nezáleží mi na šatech, radši si vyrobím autíčko. Parádní, rychlý a krásný. Ty, já jsem tak šikovnej. Podívejte se, jak skvěle jezdí. Jo, chováš se jako dítě. Myslím, že ty šaty dopadly skvěle. Ach jo, ale vůbec nejsou pevný.
Hele, Andy, tebe to s tím prem tak jde. Nepomůžeš mi, prosím. Klidně, rád. Haha, kluk kreslí šaty. Tak, vážení, ukažte mi, co ve vás je. Minuta už uplynula. Páni Andy, ty jsi mě překvapil. Ale to jsem nebyl já. A Barbie je zklamáním. Kde je druhá polovina šatů? Sakra, já myslela, že tam je. Omlouvám se, moje šaty se taky rozpadly. To je v poho, já už jsem se rozhodl. Vítězem je Andy. Gratulujeme ti k novým šatům. To je hrozný. Andy, ty budeš jezdou Instagramu. Chcete uvidět skutečného krále? Tady je. A korunu získá během chvilky ten, kdo ji nejlépe nakreslí. Takovou korunu bych fakt chtěla. Jo, Jane, korunka by ti velmi slušila. Ježíš, hrdličky. Váš čas se krátí, pospěšte si. A jak se maluje špinkami? Vůbec nevím, jak to používat. Myslím, že ta kresba by mohla být docela dobrá. Andy, vem se rtěnku, ať můžeš taky nakreslit něco hezkýho. Okay. Díky za tip. Tímhle tebe mě přeběhnou. Co mám dělat? Jasně. Tyhle malý zlatý drobečky mi pomůžou. Odkud to letí? Hepčí! O ne, omlouvám se, Jane, to jsem nechtěl. To jsem nebyl já, upřímně. To si zasloužíš. No, to tě má kresba zničená. Hele, vezmi si moji kresbu a dej mi svou. A nezlob se. Díky, jsi opravdový gentleman. Zbývá to už jen trochu vylepšit. OK. A já si udělám korunu jisté tvé. Jen papírovou. Tak, takhle. A teď tady. To je ještě lepší než nějaký obrázky. Teď nebudou mít čas nakreslit parádní korunu. Takže mám velkou šanci vyhrát. Tak, teďka udělám krásnou korunku. To budou koukat. Tak, žlutou. Teď zelenou. Myslím, že trochu zbytek se bude hodit. To je nádhera. Skvělý. Jaká majitelka, taková koruna. Tak je čas, abyste se pochlubili. Jane, tohle není dobrý. Předtím si kreslila mnohem líp. A já jsem udělal origami. Že je to skvělý? Je to originální. Ale měl jsem nakreslit obrázek. Jako ten můj? Přesně tak, Barbie. Ty jsi tak chytrá. Tohle je ten nejlepší korunek, jakou jsem kdy viděl. A proto dostáváš cenu. Hurá! Ty jsi skutečná princezna, ne jako Jane. Teď už musím jenom najít prince. Tady je, to bylo rychlý. Milý princi, vezmeš si mi do svého království? Ano, království beďarů. Ale ne. Víš to, Jane, mám taky pro tebe korunku. Možná není ze zlata, ale je vyrobena s láskou. A květiny jsou taky pro tebe. Je, moc si děkuju, Andy. A teď si pojďme na zmrzku. Tak jo. Myslím, že mám konečně nekonečnou čokoládu. Budu jí moc jíst navždy. A mně se zdá, že v té kaši ti ještě chybí tekutina z téhle lahvičky. Ne, všechno zničíš. Nic neskazím. O, podívej, s tou čokoládou je evidentně něco špatně. Hýbe se. Páni,
Dostali jsme čokoládový výbuch. Mimochodem, máš celý obličej od čokolády. Ty taky. To je zvláštní. Dokonce i můj iPhone snědnul. Jako čokoláda. Hele, to je čokoláda. Výborná, mimochodem. Fakt, to nemůže být pravda. Jak mě to ochutnat? Jo, ta čokoláda je bomba. Páni, podívej, to je skutečné zlato. A já ho mám taky. Poslouchej, a kdo z nás má čokoládové? Moje cihla voní opravdu pěkně. Takže doufám, že ho mám já. No, zkus to. Jo, mám čokoládu. Ani nechci žádné zlato. Fakt? Možná mám taky čokoládu? Musím to zkontrolovat. Tak co, čokoláda? Chutnala ti? Ne, podívej. Vylámali jsme všechny zuby. Jak teď mám žít? Jo, ty jsi tomu dala teda. Ale neboj, mám plán. Nikdo to neví, ale já jsem vlastně stomatolog. Otevř si pusu, teď tě vyléčím. Nechci tvoje zuby. Mám lepší nápad. Pojď sem, zlatíčko. Páni, děkuji mnohokrát. Bylo mi potěšením, jsem v tom profík. Hele, nadzvedeme ty pokojce, ale nebudeme se dívat. Ten Alex je tak naivní. Ach ne, prostě nebudu jíst čili papričku. Ale Alex jí dá s chutí. Alex, otevírej. Ty jo, mám čokoládovou papriku. Ach ne, a já mám opravdovou. Ta bude asi hodně ostrá. Ale to už je asi jasný. A já se tím ochutnám svou sladkou papričku. Mám papriku ze 100% čokolády. Zdá se, že já teď musím zkusit tu svou. To je divný, vůbec není ostrá. Podívej, tam čokoláda. Když já mám čokoládu, co je v té tvojí Barbie? A co tam je? A to je paprika, pomoc! Ani nevím, jak ti pomoct. I když myslím, že ona by tě měla zachránit. A je horká, tak je to ještě horší. Tak počkej, budu zpátky. Zatímco budeš pryč, zavni to sama. Fú, pomohl mi tenhle rozprašovač. Tady, speciálně pro tebe jsem přinesl celý balík mléka. Zavři si oči. Ne. Už jsem se uhasila bez tvého mlíka. Páni, popit, to je cool. Může ho mačkat a uklidňovat se. Souhlas, taky milu popit. Ale nepřipadá ti divné, že mačkáme oba? Jeden z nich musí být čokoládový. Ale ten svůj nemůže ani ukousnout. Podívej, je na něm znak. Otazník. Taky mám jeden na jednom stačítek. Pojďme to stisknout. To už je jiná věc. Teď mám nejen gumovou hračku, ale i čokoládovou kolu. Jsou v ní mimochodem celá litry čokolády. Čokoláda je tak dobrá, určitě mléčná. A to je moje nejoblíbenější. Mám nápad, jak zkombinovat čokoládu a popit. Popit poslouží jako dokonalá formička na naplnění čokoládou. A tak z toho budu mít pěknou tabulku s neobvyklým tvarem. Všechno, co je k tomu potřeba, je obyčejný mražák. A je to. Teď mám skvělý a velmi dobrý čokoládový popit. Nech mě ho ochutnat. To určitě. Zvládnu to i bez tebe. A teď ještě seď a záviď mi. Jseš hladová. I když, proč tak dlouho sedím? Mám taky přece kolu. Můžu ji taky najít do popitu a získat něco dobrého. Hlavní je nezapomenout dát ten popit do mražáku. Co se může povést obyčejné koli? Teď uvidíš. Au, to bolí. Podívej se, co jsi udělal. Já nechtěl, já jsem tak spěchal. Chtěl jsem ochutnat své lahodné kokakolové lízátko. Je tak lahodné. Nech mě ho taky ochutnat. Jasně, já nejsem lakomý. Navíc to lízátko je až moc sladkavé. Radši místo něj sním tvoji čokoládu. Dobrá, ty se bez mě z těch okovo líza nedostaneš. Budu ti muset pomoct. Myslím, že to byla zábava. Souhlasím. No, jen ten kaktus mi tu ještě chyběl.
Taky mám kaktus. Musí být tak pichlavý. Oh, je to pravda, hodně pichlavý. Fakt? Tak musím zkontrolovat trochu ten svůj. Hlavně, abych se nepíchla. Jasně, ochutnám jen tu bodlinu. Ta je dobrá. To není bodlina, ale velmi dobrá sušenka. A to není to jediné. Hele, poslední je moje. No, můj kaktus zůstal bez bodlin. Ale doufám, že bude chutnat skvěle sám o sobě. Prostě luxusní. Stejně jako tvé hnědé zuby. Méně mluv a více jes. Můj je opravdický, takže není tak snadné ho sníst. I když mám skvělý nápad. Ale mi to jeho čí nepřekáželo, tak ho oholím. Opatrně, všechno to letí na mě. Promiň, nevšiml jsem si toho. Teď mi to zůstal plešatý kaktus. Ale proč ho kousat, když z něj můžu dostat to nejlepší? Džus! Fú, to je strašné. Chci to zkusit, dej mi. Jo, klidně to vypij všechno. O, fú, pozvracím se. Já jsem tě varoval, že to je hnusný. To je ten nejhorší džus, jaký jsem tě ochutnala. Hurá, nový iPhone. Když máš skutečný, tak já mám čokoládový. Ano, je to tak, je to 100% čokoláda. Podívej, to je první skladací iPhone na světě. A navíc je jedlý a velmi dobrý. Myslíš, že čokoládový je cool? Ale není. Super je, když to můžeš udělat tak, aby se před tebou objevila jakákoliv ňamka. Všechno, co chci, bude moje. Můžu taky zkusit. Ne, chci sníst sama všechno tu hromadu sladkostí. Vůbec nechci jí švába. Alexina, tady máš. Pro kamaráda cokoliv. Děkuji mnohokrát. A šváb, pomoc! Hnus, to je fakt hnusnej šváb. A teď ho má Alex na hlavě. Co ne, nedovolím ti mě jíst. Padej. Zvládli jsme ho. Jo, a za minut mám spoustu různých dobrot. Páni, Barbie, podívej, to je skutečný foťák. Hele, vyfoť mě. Chci mít nějakou skvělou fotku. Tak jo. Povedla se pak pěkně. Alexi, vyfoť mě taky, prosím. Taky chci super fotku. Jasně. Povedla se, velmi vtipná. Dokonce bych řekl směšná. Směšná? Ukaž mi ji, rychle. Ach jo, proč si to... Já jsem tě vyfotila hezky. Ty jo, koukej. Mám tady čokoládový foťák. Zajímal by mě, jak moc je dobrý. Viděl jsi to? Proměnila jsem ty brýle na čokoládové. Ne, že jsem to viděl, ale ty brýlečky taky sním. A se mi nenecháš ani kousek, že jo? To není nic divného. Tak proměním čokoládu, svoje boty. To je skvělý nápad. Super. A teď se moje stará teniska stala hodnou čokoládou. To je tak dobré. Můžu se aspoň ukousnout? Prosím, prosím. A dám ti za to svůj foťák. Ne, nemůžeš. Tak já ti ukradnu tvůj foťák. Ne, neopovažuj se. O, co se to stalo? Zdá se, že opovídá na Barbie, mi teď neřekne ani slovo. Můžu jí sníst a nic se mi nestane. To je skvělé a chutné. Ahoj všichni, začínáme. Jej, úplně jsem zapomněla naše hrdinky. Tady jsou, právě včas. Kdo bude první? Já budu, už jsem se vybrala. To bylo odvážný, Mirando. To si zaslouží odměnu. Dostaneš celou misku žvíkaček. Rád bych se je nechal, ale taková jsou pravidla. Jsou tvoje. Nemůžu se dočkat, už uvidím, co tam je. Páni, to krásně voní. To jsou živejky.
Jo, jsou to oni. Jsou tak sladké. Zbožňuje. Věděl jsem, že ti budou líbit. Užij si to. A já jdu k Emě. No co, vybrala jsi už? Jo, prosím nějaké tačítko zmáčknu se zavřenýma očima. To není špatná strategie. Tentokrát tě nesklamala. Dostaneš tohle skvělé bubble tea. To je studený. Jako bych byla vodové sprše. Co to pro boha je? Páni, to je bubble tea. To je super, to se mi líbí. Je čas to ochutnat. Ještě jsem se stihla vzít koníčku a trochu si nalít. Vidím, že jsi naprosto nadšená. To mě těší. Dobrá, půjdu za Mirandou. Jak se jí to vede? Vede se mi skvěle. Mám trochu unavené čelosti od toho žvíkání, ale to nic není. Důležité je, že mám žvejky. Hodně žvíkaček. A můžu s nich dělat bubliny. Podle mě mi to fakt jde. Podívejte se, jak jsou velký, to je skvělý. Dostala jsem se do chutě. Teď mě nikdo nezastaví. Hned je to v té krabici tak krásně. Vypadá to skvěle. A co kdybych šedny bubliny spolu do velkého svazku? Myslím, že to bude bezva. Tak, pojď ke mně. Super. Kam jdeš, Mirando? Naše víza právě začala, stůj. Okamžitě se vrať na místo. Nechápu, co se to tu děje. Miranda si právě odletěla na svých bublinách. Musíme vymyslet něco, co jí dostane zpátky. Můžete to nechat na mě, hned to bude. Kdo mi ničí bubliny? Ach ne, padám. No vidíte. Já věděla, že můj plán bude fungovat. Díky, Emo, jsi fakt genius. Mirando, vrať se na místo. Myslím, že potřebuje trochu času, aby se zpamatovala. Já asi slyším ptáčky. Kdo začne tentokrát? Mirando, možná, že ty? Dobrá, už jsem se vybrala. Výborně. Za odměnu dostaneš tento úžasný sýr. Jak nádherně voní. Nevadilo by se mi jeden kousek vzít. Au, to bolí, co to je? Dost. Podívám se na to blíž. Jsi spokojená? Hned ho ochutnej. Abych byla upřímná, sýr mi moc nechutná. Doufám, že tenhle bude chutnat. Jo, je docela dobrý, díky. Líbí se mi. Konec dobrý, všechno dobré. Ale pro Emu to teprve začíná. Páni, už si sklad tačítko, odvážný. Emo, jen se prosím nelekej. Dostáváš něco speciálního. Jsou to myši. Přiznám se, sám se jich dost bojím. No tak, pospěšte si. A vlezte si do boxu. Nechci s váma zůstat dlouho o samotě. Běžte, běžte. Cítím, jako po mně něco lezlo. Pomoc! Okamžitě toho nechte! Promiň, Emo, taková jsou pravidla hry. Bojím se myší. Nechte mě být ve jedni hlodavci. Nemám vás ráda. Vydrž, jsem s tebou. To nestačí. Pospěšte se, puste mě ven. Nechápu, proč jsem ten sýr vždycky tak podceňovala. Ukázalo se, že může být dost dobrý. Zdálo se mi to, nebo slyším ječet Emu. Možná, že má hlad? Co to ještě je? Já jsem se nemačkala tlačítko. Páni, sýr? To se hodí. Teď si ty myši na něm pošmáknou. Odpusť mi, Emo. Nové kolo začíná. Mirando, já vím. Ty jsi tu nejodvážnější, tak jdi do toho. Výborně, vybrala sis. Spěchám, abych ti dal to, co si zasloužíš. Snad se ti tenhle zelený sles bude líbit. Jak se krásně táhne, super. Úplně se zapomnělo, že ji ho musím dát. Mirando, prosím, vezme si ho. Pomůže se ti to uvolnit. Škoda, že trvá tak dlouho, než ten sles vyteče. Fuj, co to je? Nějaký zelený slis? To je prostě nechutný. A když počkejte chvíli, pěkně to voní. Chápu, to je slis. Ráda se s ním pohraju. Je to velmi uvolňující. A jak se krásně natahuje, skvělý. Bože, to trvá tak dlouho. Já ty zbytky z té banky dostanu sám. Děkuji moc, to je skvělý. Hlava děravá. Úplně se zapomněla ještě na jednu součást. Taky se skrývá za tlačítkem, které si vybrala Miranda. Tyhle kuličky na slisy padají úžasně. Jsem si jistý, že se mi na ně budou líbit. Co je ještě tohle? Co pak jsem dostala všechno, co jsem měla? Páni, kuličky! Ty jsou tak krásný. Tolik barev, to je super. Budu s nimi moc udělat crunchy slis. Chci jich ještě víc, prosím. Jak jsem si myslel, Miranda je naprosto nadšená.
To je jistý. Nečekal jsem, že toho tolik dostanu. Teď má rozhodně co dělat. Tak jdu ke mně. No, jak se máš? Nemůžu se rozhodnout pro tlačítko. Nic se mi nelíbí. Ale udělal si to a nemýlila ses. Čeká tě mídlová party s těmi nejlepšími bublinkami na světě. Hned ti je obstarám. Mídlový bubliny, úžasný. To je opravdu skvělý. Chci jich víc, prosím. Snažím se, jak nejlépe umím, Emo. Děkuju, opravdu se mi to líbí. Přiznám se, já jsem z toho nadšený. Páni, to je obrovská bublina, wow. Ocitla jsem se v ní, tyjo. Ten pocit se nedá popsat slovy. Neuvěřitelný, Emo. Jak se sem dostala? Hej, kam jdeš? Stůj, vrať se do boxu. Miranda, co mám dělat? Emma odlítá. Co se stalo? Hele, vy jste tak maličký, když se nás dívám z výšky. Okay. Nebojte se, hned ti dostanu zpátky. Nemůže nás opustit. Páni, to byl teda přesný zásah. Jsi dobrá. Pomoc, padám. Au, to bolí. Doufám, že je v pohodě. Myslím, že ano. Jsme skvělý tým. A zase si musíte vybírat. Hodně štěstí. Miranda, už jsi připravená? Ano. Snad budu mít zase štěstí. To ti zaručuji. Zase jsi vybrala správně. Kdyby jsi viděla, kolik je tu hraček, určitě se je zamiluješ. Vezmi si je. Teď jsou všechny tvoje. Vypadá to jako něco lehkého a měkkého. Páni, hračky. Všechny jsou tak krásné. Chci se s nima mazet a mačkat je. Méďo, ty budeš mým oblíbeným. A je to. Miranda je šťastná. Tak, tak, i pojďte ke mně. To vypadá opravdu roztomile. Skutečná pohoda. Nebudu vám ji rušit. Jsem ready na přesný zásah. Doufám, že má intuice nesklame. To se brzy dozvíme. Získáváš dokonalý hrací automat. O, joystick. Zajímalo by mě, co s ním můžu dělat. Zkusím s ním pohnout a uvidíme, jestli se něco stane. Hra začíná. Buď opatrná. Už to všechno chápu. Musím dát hračky z krabice. Budu se muset snažit. Mirando, teď jsem nasadě já, promiň. Co to sakra je? Co se to děje? Wow, budeš si skvěle, Emo. A to je teprve začátek. Brzy budou všechny hračky moje. Vezmi se, Emo. Jen se mě nedotýkej, bojím se té věci. To je úlovek, Emo. Obdivuju tě. Pokračuj. Nehodlám přistávat. Právě se do toho dostávám. To je můj poslední oblíbený medvěd. To je bezchybné vítězství. Vytáhla jsem všechny plišáky. A co jestli bude pokračování hry? To stačí, Emo. Už tam žádné plišáci nejsou. Ale ne. Myslím, že jsem taky chycená. Pust mě, Emo. To stačí. Konec hry. Time out. Mirando, zachráním tě. Vydrž. Vypadá to, že je po všem. No jo, můj joystick už nefunguje. Ach jo. Protože jsi zhrála až moc, Emo. No jo, prosím vás. To je konec. Jaká pak bude cena? Jste připravení? Máte minutu na namalování peněz a pak je dostanete. Čas běží. Už? Tak jdeme na to. Mám jeden nápad. Nejlepší variantou bude to překreslit. Je dobře, že se mi tu povolovala jedna bankovka. Tak čí obličej bych měl použít? Jasně, svůj. To je krasavec. Možná existuje jiný způsob, jak ty peníze získat? Třeba je ukrást. Ne, to ti nevíde. Vrať se rychle na místo. Dobrá, no, stejně tak nechci. Zbývám pár sekund. Čas. Ukažte své kresby. Jak se vám líbí můj výtvor? Výtvor? Taková čmáranice. To je prostě strašné. O umění toho moc nevíš, fousáči. A jak se vám líbí moje kresba? To je hrozný. A moje kresba se vám líbí? Ty jo, nekecej. Alespoň jeden dobrý kousek. Jsem spokojený, nech si cenu. Páni, tolik peněz.
stačí se s námi podělit. Teď jsem velmi bohatá. Můžu si koupit všechno, co chci. Tak co, tady jde na druhé kolo? Tentokrát vítěz získá meloun. A nejen meloun, o lahodnou, ale mi svěží čerstvě vymačkanou melounovou šťávičku. Yes! Wow. To je hustý. A to je. Tak začněte, čas běží. Už tak honem. Yes. Mám jeden nápad, tak někde se dokonalý kruh. Izolačka mi pomůže. Nejtěžší jsou ty vzory na tom melounu. Jsou tak nejasné a složité. No tak, kreslení se stále nejlepší. Určitě se mi to povede. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Páni, tolik toho už máte. To je vše, váš čas vypršel. Takže měním kresbu. Jak se vám líbí moje kresba? No, slušně slyšeno, moc se mi to nelíbí. To máš smůlu. A můj? A co? Hrůza. A co moje? Ty to máš vynikající, skvělý, jsi vítězem. Super, viděla jsem, že můžu vyhrát. Zde je tvoje sklenice lahodné šťávy z melounu. Užij si to. Luxusní, zrovna mám takovou žízeň. Všechny jsi oklamala, takže můžeme obalmutit i tebe. No, pojďme zkusit tento džusíček. A já ho řím. Co se stalo? Ta šťáva je přece dobrá, vůbec nepálí. Proč je ostrá? Příště aspoň nebudeš podvádět. A teď mám překvapení. Za nejlepší kresbu jeden z vás získá tuhle krásnou papričku. Věřte mi, je vynikající. Váš čas běží. Fuj, nemůžu ji dostat. Čili paprička? Jestli naschvál nakreslím mazanici, tak tu papriku rozhodně nedostanu. A jestli se mi zlomí pastelka, tak to čili určitě neuvidím. Jej, zlomila se. Jaká škoda. A já se budu snažit a krásně malovat. Ho, co kreslíš? A na to vůbec nezáleží. Tak, vaše se krátí. Já vlastně nekreslím KitKat. S čím to rozhodně nemá nic společného, což znamená, že prohraju. Nápad je to dobrý, ale můj je lepší. Naivko, můj plán vyšel. Váš čas se chýlí ke konci. Už? Super, jsme hotoví. Vivien, mohla jste alespoň zkusit. To je hrůza. Sakra, jaká škoda. A co máte vy? Kytku, miluji květiny. Zadání byla čili paprika. Tak a co máš ty? Papriku. Moc se mi líbí. Ale počkejte. To vůbec není čili. To je KitKat. A Julie dostává? Julie dostává KitKat. Jak to, že mi to nenapadlo? No, tady máš svou čokoládovou tyčinku. Super, bude velmi dobrá. Jste ready? Tohle se vám určitě bude líbit. OK, další intriky. Čeká na vás burger. Věřte, že to voní prostě báječně. Páni, už ho chci. Tak do toho, váš čas běží. Takže burger. Dokážu nakreslit. Asi. Ne, to je hrůza. Zkusme to znovu. A co to je? Proč je to tak špatné? Páni, Ethanův je mnohem lepší. Musím vyhrát. Mám velký hlad, prostě si musím dát ten burger. Kresba je vydat, což znamená, je těžké se udržet na místě. Ano, chápu. Ale to není důležité. Koukni, jak se mi to vede. Co bych měla dělat? Chci jíst. Myslím, že mám nápad. Jestli si trochu ukousnu, nikdo si toho nevšimne. A ten burger je fakt dobrý. Váš čas končí. Jsme připraveni. Tak Ethane, tvoje kresba je velmi slabá. Nevyhráváš. A co můj? Ta se mi fakt líbí. Moc líbí. Podívejte se, můj se víc podobá. Burger je okousaný. Jak to? Opravdu je ukouslý. Je to pro mě těžké přiznat, ale vyhráváš. Tak si dej tento burger. Správně, vyhrála jsem. Je výborný. To není fér.
Jste připraveni na novou cenu? Raz, dva, tři, čeká na vás kaktus. Podívejte, jak je hezký. Váš čas, jdeme na to. Kaktus? Kaktusy mi nevadí. Dám si ho do pokoje. Je krásný. Představuju si sebe s kaktusem a nelíbí se mi to. Ať se děje, co se děje. Budu kreslit, jak umím. O, taky mám nápad. Nakreslím rybu. Rybu? Divný. Dobrá, je to na tobě. No, vypadá to, že vám nezbývá moc času. Ano, dokončujte. Ukažte, co se povedlo. To už je konec? No podívejte, jak se vám líbí moje mistrovské dílo? Dílo? To je jen čmáranice, hrůza. Tak, hustý, nechtěl jsem kaktus. A já nakreslá rybu. Rybu, dej mi ten výkres. Když jsi nakreslá rybu, tak ji budeš jíst. Co, nechci? Můžeš si za to sama. Máš kreslet podle pravidel. Teda, to je skvělé. Děkuji moc, snažila jsem se. Chytej svůj kaktus, že teď. Ach ne, proč jsem se jen snažila? Teď jsem celá pokrytá bodlinami. Hej, jdeme na to. Jasně, nějak jsem se zamyslel. Tentokrát na nás čekají tyto lahodné donaty. Chcete je? Tak si pospěšte, čas se rozjel. Koblihy? Miluji koblihy. Takže tentokrát se musím opravdu snažit. Ale ty koblihy si dám já. Co to děláš? No jo, je to čmáranice a ne koblihy. Já mám čmáranici? Viděla jsi tu svoji? Jak jen mi to jde? A nakonec můžu přijet trochu posypu. Je to o tolik hezčí. Nyní se podívejte, jak se dopadla moje kresba. Ukažte obrázky. Váš čas vypršel. Jak se vám líbí moje donaty? Jsou k ničemu, nelíbí se mi. To je škoda. A jak se vám líbí moje kresba? Co je to za nesmysl? To je jen čmáranice. Fuj, zůstal jsem jen já. Ale tvoje kresba se mi líbí. Dopadlo to pěkně. Na to máš koblihy. Skvělé, ale musím se podělit se svými kamarádkami. Zajímalo by mě, co bude teď. Zajímá? Tak se podívejte. Čeká na vás iPhone. Páni. Ano, za nejlepší kresbu dostane jeden z vás ten nejlepší telefon. Dobrá je čas začít. Když jsou stopky, musím se pohrabat v kapsách. A, to ne. Tady, našel jsem je. Váš čas běží. Nový telefon by mi nevadil. Můj starý už vůbec nefunguje. Tak proč si neprosadit úplně nový iPhone? Dokážu to. iPhone bude můj. Kreslete, snažte se. Tak, určitě bude můj. Už vidím, jaké fotky budu moct dělat se svým novým iPhonem. Bude to cool. Zdá se, že se mi to docela vede. Ale ne, všichni ostatní to mají mnohem lepší. Ne, to tak nepůjde. Musím začít znovu. Zdá se, že to jde. Nic nejde, ach jo. Hej, můžeš být opatrnější. Mám si mi zničila kresbu tou pastelkou. Vypadá to, že se docela povedlo. What? A já vůbec nestíhám. Váš čas vypršel. Doufám, že mu můj iPhone nesklame a zachrání mě. Páni, doufám, že si nikdo nevšimne mého malého podvodu. Všiml jsem si. Pochlupte se svými výtvory. Podívejte, co jsem udělala. To není to, co jsem čekal. Maluj dál. A já myslím, že je to cool. A co můj? Velmi jsem se snažil. Tak proč máš to jabko tak křivé? Ne, nehodí se. Tady je moje kresba.
To je hustý, to se mi líbí. Ne, je to lež, není to skutečný obrázek. Dostáváš? Ne, tak nedostaneš nic. Ten iPhone si nechám, rozumíte? On je můj. Tentokrát vás čeká gumový medvídek. Čas letí. Bude můj. Ale ne. Už jsem začala malovat. I jako já. A moc mi to jde. I mně to docela jde. Není to špatné. Líbí se mi. Páni, jsem lepší. Jasně, mám nápad. Pro všechny případy se musím pojistit. Hepčí, hepčí. Jak jsem se rozkýchala. No, obrázek je zničený. Nebuď smutná. Ještě není vše ztraceno. Povedlo se. Tak je právě to, že mi to docela jde. Co je? Co nás strašíš? Ano, proč to děláš? Nechtěla jsem. Váš čas je pršel. Ukažte obrázky. Vidíte, snažila jsem se. To vidím, ale nemůžu tě za to odměnit. A jak se vám líbí můj medvěd? Medvěd? Vypadá to, jako by to kreslo dítě, to se nehodí. A moje práce je dobrá? Ano, tvoje je velmi cool. Jaká škoda. Vivien získá gumového medvídka. Juchu. A on bručí. Jest rychleji. Dokud nebručí, tak je velmi roztomilý. A dobrý.